Takže ahoj lidi, jak se máte? Já se mám dobře. Vítejte na mém novém kanále, který se jmenuje Fixík. Proč zrovna jméno Fixík? No, znáte můj starý kanál The Zeus. To bylo na mém notebooku. A víte vůbec, proč jsem si ho změnil? Ne? Protože mi chcípnul notebook, tak jsem teďka na novém počítači. A dokonce ten notebook s Korvenej si změnili heslo na YouTube. Takže ten starý kanál prostě už na něj nebudu natáčet. A proč jsem na starém kanále tak dlouho nenatáčel? Mimochodem teď budu natáčet častěji. Nenatáčel jsem protože jsem měl nějaký potíže s notebookem. A jakmile zjistím to heslo na YouTube, tak tam dám, že mám nový kanál, nebo tenhle ten Fixík. Tak teďka se dostávám k otázce, proč jméno Fixík? Protože jsem se nechtěl dávat tu starou přezdívku, že jo. Jinak bych tam měl copyright, takže se mi nechtělo. No, tak to by bylo asi všechno. Jo, jinak budu natáčet z her jako třeba Counter-Strike, Half-Life, Terraria, Minecraft a tady jsem mi něco ukázala, Storma. A budu hrát ještě Shades and Fidget, nějaký onlineovky každou sobotu. Vyjde jedno onlineovka a vždycky, když nenatočím každou sobotu onlineovku, tak k tomu budu mít důvod, třeba budu někde na dovolené, nebo tak nějak. Tak a pro tohle video by to bylo asi všechno, tak a já se s váma loučím a mějte se krásně. Čus, čus.